Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. A tentokrát to bude replay s devítkou waflí. To je stroj, který jsem si koupil zpátky do garáže na doporučení jednoho týpečka, co chodí na stream tímhle, noupena teda, jestli jestli na to koukáš, tak děkujeme za tip. Doporučil mi koupit si devítkou wafli, protože jak tí, vy, co chodíte na streamy, tak víte, že aktuálně se snažím trošku tryhardit rankedy, Uh, a právě Waffle je prej do rankedu dobrá podle, podle, podle Noupena s čím souhlasím, uh, myslím si, že devítko i Vickers do rankedu ty netopíře tady by the way uh, Vickers devítko je podle mě za mě jako lepší tank do rankedu, ale včera asi o půl jedný, neboli vlastně dneska asi o půl jedný v noci na streamu jsem, potom co mi zavřeli rankedy, protože rankedy se vypínají o půlnoci a zapínají až v 9 ráno tak jsem si na Pavliku Prostě chtěl zahrát wafly. A vznikla z toho tahle, jako tahle bitva. Já doporučuji schlínou bitvu do konce. Uh, <laughs> je to... Pokud jsem s tím padebečkem říkal, že to je jedna z nejlepších bitev za poslední dobu, tak tahle z je ještě o úroveň výš. Takže pokud jste viděli moje padebečko na kanálu, tak když říkám, že tahle bitva bude ještě lepší, tak možná už, už, už můžete tušit. Tady jsme porovnávali teda uh, Erexy s tím grillem a <laughs> nevím prostě. A tady zabil Baťák, takže já jsem stihl, uh, <laughs> stihl mi klesnout můj, můj klacek a dal jsem mu ránu. Nestřílel jsem hečko, protože to je podle mě zbytečný, akorát bych dostal. Uh, teda ne, bych dostal, neprobil bych ho. To hečko jsem si vynahradil tady. Uh, bohužel 808 roll. Evo, 150 míň než je průměr, to trošku zamrzí. Ale baťák mrtvý. A uh, posouváme se tady dál. Náš tým pušuje dole 5 ačko před M103, takže já jsem tady docela agresivní, nebojím se toho. Uh, já na týdle, já vozím na devítkový wafly kalibrovky. Uh, dovoluje vám to mít dvo, 367 myslím, mm hýty a to vám dovolí prostě spáté třicítky na mantlet A je to hrozně příjemný. E, takže tady hnedka druhá rána, už mám 2000 damage. E, za minutu hry mám 2000 damage, to je, to je my, myslím pěkný. E, a tady teďka se budu snažit najít ránu na to káčko. Mohl jsem zkusit snapshot, ale chtěl jsem si počkat. E, tadyhle to káčko na mě teďka bude píkovat, dávám mu ránu. Zvedám dělo, abych, abych mu nebo natáčím dělo tak, ať uh, je větší šance, že mi trfí dělo a ne, a, a ne. Prostě tank a nabijím. Ale tenhle ten stroj, dalšího brutální výhoda je, že... Uh, pokud... Počkám, až se odzumuju, Že... Počkám, až se odzumuju, Já to potřebuju ukázat. Tak, tady dám ránu. praseti, bez problému. 713. Uh, ukážu to takhle z boku. To dělo má tady, tadyhleto. Nevím, co to je v reálu, ale tady byl ten prostě kus železa. A to vám nedovolí tady přes ten vršek toho motoru sklápět dělo. Ale když uh, otočíte věž do jako na bok nebo dozadu, tak přes bok a vlastně úplně všude jinde než přes předek, kde máte ten engine deck, tak máte 10 stupňů deprese. A 10 stupňů deprese dělá na TD, který má plně otočenou věž je, a má ještě věž vzadu, je něco úplně skvělého. Tady výtká waffle je fakt mašina do nepohody. No, je to jedna jedna, uplynula minuta 40, já mám 3300 damage. A tady jsem na streamu říkal přesně tohleto. Je to jedna jedna, já mám 3300. A tady jsem viděl, že ta vaše osmička najíždí do toho křoví, tak jsem tam dal ránu. On mi bohužel v tu chvíli dal failhačko za 381, poškodil mi dělo a já jsem i s tím poškozeným dělem byl schopný ho trefit. Takže skoro 4000 damage, padebečko nám právě zabilo to pětáčko. A tady to přesně uvidíte. Uh, já jsem tady prostě koukal přes zadek, uh, nebo respektive přes bok, byl jsem natočený zadkem, ať můžu pak rychle odjet, a měl jsem depresi tady přes ten horizont. Takže krásně rána do 268 bez ztráty kytičky. No a nyní to je 2-3. Uh, a tam vidím to padebečko. Mm. Náš vykres nebo já najel na padebečko a můžete nad HPčkama vidět ten nabitý vykřičníček děkujeme. Pady Bčku. Takže 12. Uh, <laughs> uh, enemy team vyhrává, enemy team vyhrává, skóre je 2 proti 4. A to pady Bčku teďka na mě najíží a já jsem říkal, no ty já jsem mrtvej. On naštěstí to prodal, tohle prostě s tím tadyčkem nejde udělat, prostě, já, má, já jsem neplně otočnou věž, on to prodal, nedal mi ani ránu, já jsem ho zabil, nyní to je 2v3, a teďka mám na hečkovou ránu toho typa 61, grill nám umírá, takže jsem 1v3 a já neprobím toho typa. Byla škoda tohleto. Každopádně 6800 damage a 1v3. A typ na mě najíždí, mysnul mě a tady uvidíte, jak se mi prostě klepaly ruce a jsem nebyl schopný na toho typa zamířit. Takže naštěstí jsem ho zabil. A zajistil si svůj druhý kill. A stále ještě někde K9 jednička a prase. K9 jednička je na zádech, dáváme bohužel hečko za 460. Já se jí ten tu ránu pojišťuju a přede mnou se objevilo prase. A tady jsem si říkal, no tak to je perdeli. Kdyby ta K9 umřela o trošku blíž tady tomu kamenu, tak je tahle bitva prohraná. Naštěstí, on mi tady nechal pěti prostor, abych mohl souvnout. Vešel jsem se tam a jítem prostě jenom do vany, zabiju to prase, vyhrávám tuhle bitvu tým, mě mi tady dávají ovace vyhrávám tuhle 1 ve 3 kolobán situaci zešťu si válečníka a damage counter se zastavil na hodnotě 7780 damage takže tohle byla fakt jako bitva s velkým V s devítkou a měl jsem z ní hroznou radost Mko válečník, high caliber koloban, skoro 18 base expů. Ten grill pode mnou něco málo měl, ale pak už tady 0-0 nic. Mám víc než polovinu celkově nastříleného týmu, na, jako našeho týmu. To. Víc než polovinu nastříleného na damage mého týmu. Tak. 13, 13, 13, efektivita střelby, mm, to taky hodně pomohlo. Kdybych probil to hečko na toho typa 61, tak by to vůbec nic asi nezměnilo, naštěstí, takže mě to nemuselo mrzet. Ale jako. Byla to hezká bitva. Do každého tanku z toho enemy týmu jsem si aspoň jednou vystřelil, takže to bylo fajn. A e, tohle byla teda wafle. já ještě můžu rychle ukázat vybavení, které na to mám, protože se mě někdy ptáte, mám tam tohleto vybavení. A e, takhle zásoby. Takhle munice. Tak jo, e, já doufám, že se na tohleto video s waflí líbilo. Pokud ano, rozhodně můžete ohnoutit lajkem. Uh, opravdu, jako. Já si myslím, že lepší bitvu na tomhle kanále zase jako ho, nějakou dobu neuvidíte, tak uh, rozhodně nezapomeňte lajknout, pokud se líbila. No a mně nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za sledování a uvidíme se někdy u nějakého dalšího videa nebo streamu. Uh, odkaz na můj Twitch v popisu tohoto videa. Mějte se moc pěkně a zatím, ahoj.